Malý Vojtek, polská pohádka. Jeden chalupník měl syna, který měl už 20 roků, ale byl pořád maličký jako děcko v kolébce. Ale co mu chybělo do vzrůstu, o to víc měl rozumu, a všichni v té vesnici mu říkali mocný Vojtek. Jednou chalupník povídal: "Milý synu, jiná pomoc není, než aby si zhledal ve světě chleba sám." Napsal mu na papír vysvědčení a rozžehnali se. Vojtek se vydal do světa. Zavesnicí uviděl pěknou hrušku, vylezl na ní a natrhal si hrušek do kabely na cestu. Za chvíli potkal nějakého člověka a ten byl veliký jako strom. Po povídal: Říkají mi Kuba a mám sílu za sto lidí. A kdo jsi ty? Mně říkají mocný Vojtek. Silák se smál, ale Vojtek povídal. Když chceš, tady je kámen a ukaž, co s ním dovedeš. Kuba chytil kámen a drtil ho v pěsti, až to praštělo. Ale Vojtek povídal. To nic není. Dělal, že sahá na zem pro kámen, ale vzal z kabely jednu hrušku a rozmačkal ji v hrsti, až z ní tekla šťáva. Kuba se divil, kde se v takovém človíčkovi vzalo tolik síly. Domluvili se, že půjdou po světě spolu. K večeru došli do lesa a Vojtek povídal. Za chvíli tu bude noc, já si najdu nocleh někde v chalupě a ty přenacuješ v lese. Ty by ses do žádné jizby nevešel, jsi moc veliký. Silák se natáhl pod stromem a hned usnul. Vojtek šel podle světla a našel nějakou chaloupku. Otevřela mu stará babička a povídala. Utíkej od tu synáčku, to je loupežnická chalupa. Ale babičko, povídal Vojtek, mně je všecko jedno, bolí mě nohy a jinam už nepůjdu. Tak mu rozestlala na podlaze slámu, ale sotva Vojtek zavřel oči, do chalupy se hrnuli loupežníci. Co tu hledáš? Kdo jsi? On jim podal listinu, co mu napsal otec, a na ní stálo, aby se každý měl před ním na pozoru, že mu říkají mocný Vojtek. Loupežníci řekli, no, když je to tak, my se vyspíme na půdě. Ale hned se domluvali, jak by ho zprovodili ze světa. Vynesli na půdu 40 centový kámen, vylomili ve stropě díru a tou chtěli hodit kámen na Vojtka, až usne. Ale on všecko slyšel a odplazil se kus stranou. V tom bác kámen spadl, až se celá chalupa zatřásla. A Vojtek volá z dola ospalým hlasem: Co to tropíte, vy nezbedové? Proč na mě házíte smetí? Loupežníci si zašeptali: My na něho hodíme takový kámen a on říká smetí. Dostali strach a dali mu až do rána pokoj. Ráno se Vojtek s nimi rozloučil a šel vzbudit kubu. Vydali se dál a šli až přišli do jednoho království. Tam se usadil sedmihlavý drak a každý den mu museli přivést jednoho člověka za potravu. Teď přišla řada na královskou dceru a král oznámil, že kdo draka zabije, dostane princeznu za manželku. Když to Vojtek a Kuba slyšeli, hned se hlásili, že oni tu věc provedou a poručili si, Adim v královských kovárnách ukovají ze sedmi centů železa ký a devět metrů pevných řetězů. Ráno se vydali na draka a silák povídá. Já vezmu ký a ty poneseš řetězy. Co pak unesu tak těžké řetězy, vymloval se Vojtek. Já s nimi počkám tady na tom místě a ty se běž podívat, jestli je drak doma. Tak šel Kuba sám. Tom už drak leze z díry a syčí, až listy padají ze stromů. Kuba roztočil ký a dal se do draka, až mu srazil šest hlav a zbývala už jen ta poslední. Jak to Vojtek viděl, volal: Počkej, už ti běžím na pomoc. Ale Kuba srazil Drakovi i sedmou hlavu. Vojtek se zlobil. Ty to vyvedl. Kdybys mu nechal sedmou hlavu, já bych si na něho sedl a ty bys ho vedl na řetězu a jeli bychom jako páni do města. Král se radoval, že jeho dcera princezna je zachráněná. Ale povídal, co si počneme, draka jste zabili dva a princezna je jenom jedna. Uděláme zkoušku, kdo si ji víc zaslouží. Byl by ji radši dal Kubovi a přemýšlel, jak se zbavit Vojtka. Víš co, povídal mu. Půjdeš do královské obory, tam běhají divoké svině a když zavřeš aspoň jednu do chléva, je princezna tvoje. Myslel si, že svině Vojtka roztrhají. Vojtek si vlezl do chléva, za chvíli ho svině ucítili a začali se dobývat do chléva. Tu Vojtek najednou otevřel vrata a schoval se za ně. A jak rozzuřené svině vběhly dovnitř, on vyskočil ven, Vrata zabouchl a zastrčil závoru. Šel do zámku a povídal. Nejmilejší králi, ne jedna, ale všech osm svíní je zavřených ve chlévě. Aspoň bude dost masa na svatbu. Šli se podívat a všecko bylo, jak říkal. Král povídal. Ještě jeden kousek musíš dokázat. V královském lese běhá divoký bík a dělá velké škody. Půjdeš a býka uvážeš u stromu, ať je od něho pokoj. Vojtek šel a jak slyšel býka dupat za sebou, uskočil za strom. A bík rach. Oba rohy zabodl do stromu, tak hluboko, že je nemohl vytáhnout ven, i kdyby si byl hlavu ukroutil. Vojtek vyšel spoza stromu a milého býka přivázal provazem. Potom šel do zámku a povídal. Nejmilejší králi, býk je tam, jak jste poručil. Nejen, že jsem vám ho uvázal, ale ještě jsem ho zabodl do stromu. Aspoň bude dost masa na svatbu. Král se znovu rozmýšlel, jak by se Vojtka zbavil. Ještě uděláme jednu věc, povídal. V noci si lehnete do jednoho lůžka. Ty, Kuba i princezna. Princezna si lehne doprostřed mezi vás a ke komu se ve spánku obrátí tváří, ten ji dostane za ženu. A dal princezně radu, ať se otočí ke Kubovi. Ale jak všichni tři ulehli, Vojtek podstrčil na tu stranu, kde ležel Kuba, pod borovou šišku. Ta princeznu tlačila a píchala a princezna se ve spánku od Kuby odtáhla a obrátila se tváří na druhou stranu. Ráno přišel král se svými ministry do ložnice. Dívají se a princezna spí tváří k tomu maličkému. Co měl král dělat? Dal královské slovo a tak musel dát princeznu za manželku Vojtkovi. Slavili velikánskou svatbu a celý měsíc to trvalo, než snědli maso z těch divokých sviní a divokého bíka.